Letní sezóna nám pomalu končí a začal nám foukat podzimní vítr. To znamená, že nám přivál také sezónu gulášů. I tady na obecním dni v Kosticích připravili soutěž ve vaření gulášů. Tak se pojďme podívat, jak se týmy těší. Neuvěřitelný počet soutěžních týmů, výborná přátelská i sportovní nálada mezi týmy. To je obecní den v Kosticích ve znamení vaření gulášů, který obec pořádá již 6. rokem. Letos se nám přihlásilo 14 týmů. Někteří jsou úplně nováčci, někteří ostřílení harcovníci, takže uvidíme, jak zabojují i ti, kteří budou obhajovat třeba nějaké dobré umístění, ale všem jde hlavně o to se dobře pobavit a myslím si, že na těch lidech to jde vidět. Kud jsou všechny ty týmy? Všichni jsou to Kostičané, místní spolky, jednotlivci, kteří se spojili vlastně za účelem jenom tady tímto a je to super. Každý tým dostane pivo, dostane pamětní vařajku a ti tři nejlepší dostanou finanční obnos za to, že se zúčastnili. Obec zajistila jak odbornou porotu, tak i veřejnost ohodnotí nejen guláše, ale i celkový umělecký dojem. Dovolili jsme si soutěžícím týmům nakouknout pod pokličku při přípravě toho jejich nejguláše a také se některých z nich zeptat, jaké mají ambice. Jaký guláš jste dneska připravili? Dneska jsme připravili guláš z falešné hovězí svíčkové. A myslím si, že asi možná vyhrajeme, protože si věříme, prostě. Je to perfektní, že vlastně je taková bojovná tady nálada. A jenom se zeptám, kdo vám vyzdobil tak nádherně stánek, protože určitě i toto bude to důležité, abyste dostal žetonek. Jak je vidno, že Rancho Bílé Lamy máme tady statek, nebo naši děcka, rodiče, máme tam koně, kozy, prase, psi, jedni s druhým. To se jmenuje Rancho Bílé Lamy, takže tak to vzniklo. A zdobili jsme to týdnu, protože musí se člověk nachystat na všecko, aby to bylo, ne že všecko chystat na poslední chvíli, musí se prostě to. Od toho pohárek, ovárek nebo něco, grilovačka, aby to bylo. Děláme to, chceme to dělat ze srdce. Jaký guláš jste pro tuto příležitost připravili? Tradičně segedinský guláš. Je to už tradiční váš takový recept, osvědčený? Ano, tradičně, každý rok segedinský guláš. Kdo je ve vašem týmu dneska, kdo je šéfkuchařem? Franta Tydlačka, Jana Tydlačková a Broňka Konečková. Co je důležité v takovém segedinském guláši, co je na tom nejdůležitější? Maso samozřejmě. Maso, plecko, kolena, vývar. Jak si dneska věříte na ostatní týmy? Vy jste vlastně sportovci, takže jestli je ten sportovní duch, anebo ten bojovný? Sportovní. My se zúčastníme, my nemáme žádné ambice vyhrávat. Prostě zúčastnit se. No. Pane Stanislave, vy jste tady mluvčí dnešního týmu Inčučuňáků, takže co dobrého jste dneska připravili? Vaříme guláš z divočáka, 3 dny zpátky zastřelený, včera rozbitý, předevčírem a včera nakrájený. Kdo je vaším šéfkuchařem? Patrik Juras, Radek Novák, to jsou 2 naši kuchaři. A se Zbýkem Rampáčkem, žluto-červeným pérem, jsme na výdeji. Na jakou tajnou ingredienci vsázíte, že byste mohli tady tu soutěž vyhrát? Základ je základ. Teď myslím jako cibulový základ a zredukovat vodu, udělat maso, nechat ho pořádně zatáhnout a to je asi celý. Vy máte tady dokonce vaši týmovou maskérku, takže jak dlouho se připravujete, co se týká vizáže? Teď asi 10 minut a další 10 minut se připravovat budem. Nicméně to bylo všechno 14 dnů před domluvené, asi to všechno na poslední chvilku. My máme hlavně historii tady taky v těch gulášových soutěžích. My jsme 3 roky po sobě, první místo z lidu, 2. místo poroty a poslední rok 1. místo poroty i z lidu. Co vás nalákalo, Nota, abyste se letos zúčastnili tady té akce? Tak proč ne? Miluju týmovou spolupráci, hlavně s manželem. A tak milujeme maso, no, tak jsme to hecli. Jsem z rodina a smysl tady toho názvu Prostřeno vzniklo tím vlastně, že tohle byl vlastně můj soupeř v jiném pořadu o vaření. Takže vy jste se takhle dali dohromady a řekli jste si, že byste na obecním dni vlastně tady v Kosticích mohli uvařit nějaký guláš? Ne, my jsme spolu jezdili už hned po Prostřenu po dovolených. On neměl nikoho, já jsem měl nikoho, tak jsme jezdili tak spolu. My jsme si tak zbyli. Takže co jste dneska dobrého připravili tady na obecní den? Máme připravený mexický guláš.
Co je tam taková ta zásadní ingredience, co dá tomu mexickému guláši ten správný šmak? Tak samozřejmě fazole, dobrý maso vývar a chili. Samozřejmě také obecní guláš nemohl chybět a je vidět, že na obci umí spolupracovat. Týmová spolupráce, obec Kostice, hovězí guláš, kliška a bude to dobré. Tak, máme navařeno a program může začít. Jako první na pódiu vystoupili děti z pěveckého souboru Krásenka pod vedením paní Rampáčkové z místní knihovny. A hned po nich se nám předvedou gymnastky pod vedením Milky Baťkové. Jsou to moc šikovné holky, loni jich vystupovalo, myslím, 9, letos už jich máme 14, protože prostě když jsme viděli loni, co předvádějí, tak jako velký zájem je o tady tento kroužek. A když jsem viděla děti na generálce, tak mě obcházela husina, protože je to úžasné, co předvedou. Celá tady tato akce je myšlená jako protipol folklorním akcím, které tady většinou v Kosticích máme, takže je to zaměřené spíš rockově a tímto stylem. Budeme tady mít večer DJe, zkusíme to, protože v předchozích letech jsme mívali kapely a ať to není pořád stejné. Obec Kostice na obecní den pro děti připravila taky nádherné atrakce. Holky, na co se tady nejvíc těšíte? Na skákací hrad. A naopak, když tady budou i dospělí, tak budou moc ochutnat i vína místních vinařů. Určitě ano, kostičtí vinaři mají výborná vína, máme tady i letošní čerstvý burčák, takže i fajnšmekři vinařští si přijdou na své.